Tak ahoj kuchařici, a je tady slíbené video, že budeme s mamkou dělat linecký, jenže mamka včera jí to nedošlo, že to chci natáčet, tak už včera to těsto udělala, aby to bylo odleželý. Má to být přes noc v lednici, takže vám přečtu recept, podle kterého jsme to dělali. A je to podle receptu mojí babičky a ta to měla od Lídy. Tak a je to 70 gramů hladké mouky, 50 gramů másla, 45 gramů loučkového cukru, 3 vejce, 1 prášek do pečiva a přes noc v lednici. Já mám radši linecký, když se do něj dává citronová šťáva. To je takový křehčí a nakyslý. Jsi tam nedala, viď? Tak, bude mít letos bez citronový šťávy. Babi, pojď ještě pozdravit. Ahoj, tak. Pečeme, pečeme. A já si vás zkusím dát na selfinu tadyhle podvál, nadvál. Abyste viděli aspoň, jak je děláme. Babička hrozně chvátá, ta už vykrajuje. Je, já jsem zapomněla vzít ty moje vykrajovátka s tou dírou. To děláme. Jo? Tak jo. Tak, co mám dělat já? Kolečko? Dává to na plech. Třeba. Vykrojit. Ja? Teď ještě budeš krajit. Je to hořeš. Takže jsou z toho tři takový... Válečky. Válečky. Trouba je zaplá? Ne. Tak ji zapnu. Já jsem myslela udělat plech. Ještě tlustý. Jsi takhle. Tak, takovýhle tři válečky z toho máte a s tím těstem se dělá, že vám to hrozně měkne pod rukama, jak vlastně to není, jak je to vydané z té ledničky. Zapomněli jsme si vykrajovátko na tohle kolečko, tak jsme udělali z tohohle, ze starého toho do pytlíku, jak se dává. Protože já je chci s dírkou, ať je vidět marmeláda. Zatím máme 4 plechy. 1, 2, 3 a 4. Ono to, jak to kyne, tak to ztrácí tvár, no, tak já nevím. Takže budeme dělat asi jen kolečka. Ale na chuť je to dobrý, ale jako hůř se s tím pracuje, že to hrozně měkne. Výsledek je takovýhle. Babička to chce mazat až zítra, takže jsem takhle namazala 3 jenom pro video. A je to takový ty tvary, já nevím. Takže... Potom tou marmeládou to bude... Chuťově to je teda dobrý, moc. Tak to uděláme pokec. Babi, pohlídáš to chvíli? Já dotočím video. Uděláme z toho pokec. Já si tadyhle lehnu na dědovo postel. Tak, to je blbý světlo. Takže jsem si myslela, a ono už to stejně nemělo cenu, když mamča to těsto udělala dopředu. Ona chtěla zkusit to podle té babičky, protože ona babička pekla na svatby a na Vánoce vždycky s kamarádkama strašný kvanta i na zakázky a měla to strašně luxusní, ale já nikdy na to sladký nebyla, jo. Takže ona vždycky na mě, vem si, a vždycky, Bobi, já nechci, a ona, já vím, to by si zdala radši řízek, jo, takže já radši to maso, ale chuťově výborný a mamka by to chtěla mazat až zítra, ono ji taky není dobře, já jsem taky nachcípaná. Takže zítra se sem vetřem na oběd, bude uzený knedlík a telí cuketový. No a pak to teda domažeme. Takže slíbený video na linecký už nemělo cenu v tu dobu, když vlastně to těžo. Dašinko, pojď sem. Pojď. No honem, pojď. Daši. No pojď sem. Dašinka tady je. Daši, no honem. Pojď, já tady mám kabá hozený, vy. No honem. Hele, Dášenečka moje. No jo.
To je moje můj miláček. Dásíku. Dášo. Ona se vždycky ke mně takhle přitulí. Nemělo cenu, když už mamka to těsto dělala. Ale jak říkám, já mám takový recept od kamarádky a tam je právě to, ta citronová šťáva a to mi chutná. To je taky nakyslý. Ale já mám teď dobrou marmeládu od babičky druhý, takovou nakyslou pěkně, takže bude to výborný. A ono, tady to, jak to je v tom ten prášek, já nevím, jestli se dává normálně, myslím si, že se tam nedává, nevím. Tak jak to nabíde, tak to ztratí ten tvar. No, ale vy už máte určitě na pečino, napište mi, kolik máte druhů, já mám. Když to spočtu i s těma koka sušenkama, máslovejma sušenkama, včelí úly nebo hnízda, rumový kuličky, teď byl livnecký, rohlíčky, šlehačkový, pak jsem vymyslela nový cukrový, který se jmenuje bobky, protože jsem chtěla dělat kávový zrna a to těsto mi nedrželo, mě nenapadlo tam přidat máslo. Takže jsem udělala jen takový jakoby oválky a ani jsem to nemáčela v čokoládě, jenom jsem to postříkala, takhle jsem to pocákala čokoládou. Takže jsem vymyslela nový cukrový kávový bobky. To jsem se ani nedávala, protože jsem to netočila, protože to by byla ostuda. A naopak mohlo to být srandovní video, no. Tak jsem se u toho stekala, já jsem to chtěla všechno vyhodit, pak zase, že je to škoda. A jak jsem dělala ty likéry, tak jak jsem tam dala málo rumu, a to mlíko asi mělo být převařený. To mi to živno zkyslo, takže jsem to vyhodila, takže i mistr tesař se utne. Samozřejmě, že nejsem žádný mistr kuchař, jo, ale loni byl výborný, všechno udrželo se to, i když jsem tam toho rumu loni dala asi víc, když mě to s tím rumem nechutná. Takže tak. Takže se i nedaří, že jo. To je jasný. Wow, Dáši, pojď sem. Dášo. To je střívko moje, takhle se ke mně vždycky přitulí. Tak jo, kuchařici, takže to byl takovej, ani Evík v kuchyni, ani pokec, ale dohromady takovej pokec. Aby jsem vám zase něco natočila. Je mi blbě, no, ale jako je to lepší, už mi je líp, už se mi ta rýma spustila. Včera jsem nemohla ani dejchat, bylo mi blbě. Ale teď snad to bude už lepší. Takže my to jdeme dopéct a zítra to namažem. Takže to bylo takový pokecání v kuchyni. Tak jo, mějte se krásně, pečte a do Vánoc určitě slibuju, že něco natočím. Ještě vám popřát Vánoc. To fakt slibuju. Jinak moc tady na tom nejsem, moc vám ani neodpovídám na komentáře. Teď se tam něco stalo. Tak jo, tak se zatím mějte a užívejte krásně předvánoční čas. Čau. Dášo, Dáši, to je můj miláček.